Většinou ten obchodní cyklus v tomhletom biznise trvá rok nebo dokonce 18 měsíců, tak tady obchodní cyklus trval 24 hodin, jo? Nebo ono to bude trvat několik dní, protože dneska pravděpodobně tu smlouvu podepíšem a ve středu začneme ta lůžka dodávat, takže vlastně od zavolání premiéra do první dodávky to bude jeden týden. Tak to je samozřejmě velmi speciální situace.